Takže přátelé, kamarádi, vítám se na svém vlogu o pěti kombinaci TOS. Měl jsem ji rozhozenou ve dví, protože je hodně těžká, abych ji uvezl, tak jsem ji musel malou destou mít na dvě půlky. A teď jsem ji zprovoznil a dal do pořádku a do kupy. Je ještě teda zamaštěná, protože mě ležela ve stodole pár let a aby nerezla, tak byla napatlaná olejem ty stoly a tak dále. Jo? Což je, myslím, že rázem okamžiku, trochu hadříku s benzínem vyčistit, trošku potřít třeba mýdlem a potom si to dřevo už i dočistí a doladí. Takže opravdu je to robustní stroj, má to historickou už i hodnotu trošičku, i když je to plně výkonej, žádnej, řekl bych, profesionální, žádnej kutilský sráč, žádný profilovaný plechy, žádný svařený stojany. Je to nádherný litinový od A až do Z stroj, perfektně promyšlený, jo. Šponování tady prostě na plochý řemen, prostě zatočíte volantem, je to vyšponovaný během sekundy. Prostě nádherný stroj, jo, nádherný promyšlený stroj. Víc jak 500 mm hoblovka, víc jak 500 mm protah, převodovka na obrovské ozubené kola, které pohání, teda protah, protahovačku. Takže máme dvě teda operace už tady na této půlce stroje, což je teda hoblovka a obrovský krásný protah. Můžu si tam nacpat až třeba 200 mm trám a přiznané trámy třeba na dům si ohoblovati. Takže obrovské trámy, proto jsem to tenkrát i kupoval, protože mám rád přiznané trámy dřevěné stropy. Tady máme potom tři operace na tomhle půlce stroje, to je stroj, buď teda formátová pila, tady vidíte pilu ještě dokonce videovou, potom je tady spodní masivní obrovská fréza, která jezdí nahoru a dolů, teď je vyjetá úplně nahoru, je plná podložek, kde můžu teda nasadit samozřejmě frézy a samozřejmě se řídím si ještě potom pojezdem nahoru a dolů supportem, jo, samozřejmě vše v litině, kvalitní, bez vůle. A dá se aretovat a tak dále. Má to ještě nožní jakousi brzdu, kterou si zaaretuju a povolím si vlastně trn, vyndám si trn pryč anebo utahuju matku na nástroje. Tohle to je teda nějaký uhlovací pravítko, kde chybí ještě nějaký tvrdý dřevo na šroubovat. Tohle to je tloušťkovací pravítko, použitelné vlastně tady pro tyhle ty stroje, pilu, frézu a tak dále. Tady je ještě naklápěcí a pevné veliké pravítko, litinové samozřejmě pro tu hoblovačku. Lze samozřejmě si ho použít i třeba na tomhle stole. Jo? Pak tady máme dlabačku, která nám samozřejmě funguje nádherně. Je tady břeteno s kleštinou a s mnoha kleštinami si tam můžu samozřejmě průměry měnit. Jezdíme teda samozřejmě do kříže, dva supporty. Krásně nám to jezdí. Jo? Všechno je bez vůle. Krásně nám to jezdí prostě. Takže tyhle ty vlastně se otočijou, tyto zahnuté, řekněme, kulatiny a tvoří nám potom doraz. Tím si zešteluju dorazy, abych měl furt stejné drážky a stejné pojezdy těch supportů, jo, které prostě vydlabávám, že jo. Tady je teda patrné, že plochým řemenem je honěná obrovské vřeteno svislé frézy, jde tady valit teda 1:1, což jsou téměř 3000 otáček za minutu, nebo ještě teda na větší průměr si dát řemínek a potom jedeme, už atakujeme téměř 6000 otáček za minutu, minimálně 5,5, jo, protože samozřejmě počty, fyzika nelže, motory točí téměř 2900 otáček za minutu, tím pádem, když je tady jednou taková větší řemenice než na druhé straně, je to prostě téměř 6000 otáček, přátelé. Teď to teda máme na pomalejší, pustíme si to potom na 3000 a nic nám nevybruje, nic nám nedrnčí, všechno jede velice klidně, jak hoblovkový válec, tak vřeteno frézy, které jsou, bych řekl, jakoby nejstěžejnější. Potom třeba, když teda během minuty jsem schopen, tady je to tak vymyšleno, natočím si o 90 stupňů motor a už ženu i frézu, teda i pilu a dlabačku, jo, ta je na stejné řídeli, jo, takhle je to patrné, že se nám to točí, jo, takže tak, takže ty jsou samozřejmě, nejsou už tak náchylné, to je klasická vlastně, dá se říct, vřeteno,
pily není tak náročné už na ložiska a tak dále. Nejvíc namáhané a na co pohlížíme nejvíc je vlastně svislá fréza, která točí až ty vysoké otáčky. Jo? A samozřejmě hoblovkový valec, aby něco nedrnčelo nebo tak. Jo? Takže tak, takže si to pustíme, helejte se, je to nádherný stroj, nezávislé je dva pohony, psal jsem i v inzerátu nějakým k fotkám, že vlastně jsem to měl rozhozené, že tato půlka stroje, tři operace vlastně, fréza svislá, pila formátová a dlabačka lze oddělit mimo tento podstavec placatý, který spojuje a tvoří nám tu pětikombinaci s protahem a hoblovkou a lze ho, protože má nezávislý motor, vlastně v podstatě, kdyby měl bychom tam dali třeba dvě účka, aby byla větší stabilita, používat zvlášť tento stroj. To znamená, my tu pětin kombinaci můžeme roztrhnout na tří kombinaci a dvoj kombinaci. Jo? Nicméně kouzlo je v tom, že teda je to pěti kombinace, obrovská robustní mašina, plná litiny, kvalitních suportů a kvalitních pohyblivých částí, stálých, které se nám nepohybají, na rozdíl od právě moderních strojů. Takže má to nejen jakousi historickou hodnotu, ale je to pořád plnohodnotný, kvalitní stroj pro, řekněme, kutila i profesionálního truhláře. Takže pustíme si frézku. Tak, vidíte, že řemen se točí, mašina jede klidňounce, nic se nám neděje. Opravdu je to příjemný chod, nádherný. Včera jsem měl puštěný i stroj na těch téměř 6000 otáček na tu rychlejší variantu a je to to samé, absolutně v klidu, nic se nehřeje, všechno je v pořádku. Vypínám spodní frézu. Tamhle je samozřejmě tlouškovací pravítko použitelné teda pro tu pilu, jak a i pro tu frézku. Tady je teda to uhlovací, o to jsem mluvil. Jo? Rozjíždíme hoblovku, zvuk je nádherný. To je jenom vzduchový efekt od nožů. Nic, absolutně nic nechvěje, všechno běží nádherně. Tady je převodovka pro pohon těch posuvných obrovských válců. Se nám točí, ozubený obrovský řetěz přenáší pohyb synchronně na oba válce, posuvné, je tam ještě vidět piliny, já jsem včera už hobloval, jo? Takže tak, takže stroj nám běží krásně, chtělo by nám nabrousit nože samozřejmě, jo? Protože nemáme nabroušený nože a je to třeba x let nechaný tak, jak to bylo, jo? Samozřejmě by to chtělo nože nabrousit a seřídit, jo? Takže toto, přátelé, je prezentace a malá ukázka pěti operačního stroje, krásných, kvalitních, řekněme, materiálů a prostě zadob ještě, když se ještě nešetřilo na materiálu udělanou a opravdu kvalitní a promyšlenou. Takže opravdu je to jak pro dost dobrýho kutila, tak i pro profesionálního truhláře. Je to moc pěkný stroj a vřele ho doporučuji. Cenovku tam cením si ho na 10 000 za každou operaci, což je vlastně pěkná cena. Já si myslím, že za 10 000 neseženete tak pěknou litinovou hoblovku. Neseženete za 10 000 tak krásný protah, masivní pětistovku a neseženete ani formátovou pilu za 10 000 v litině a kvalitní a originál TOS, neseženete za 10 000 ani frézu spodní masivní litinovou a značky TOS a do poslední řady neseženete ani za 10 000 kvalitní tosáckou dlabačku. Je to všechno dohromady, kouzlo je v tom, že to teda je všechno dohromady a že vlastně nám stačí jedna místnost a my na tom uděláme téměř všechno. V jiným inzerátě já ten budu skládat teda další dny. Nabízím ještě litinový obrovský kotoučový katr, který by byl vlastně teda předvojem tohoto stroje a ten by nám rozmítal a
dělil, pokud máme les, nebo jsme si za kůrovce koupili levné dřevo, by nám nadělil vlastně kládu teda na hrubý materiál, na trámy, fošny a prkna. A tohleto by byl vlastně stroj, který by nám zpracoval to dřevo na finální výrobek. Jo, tyhle ty dva stroje vlastním a jelikož nejsem od dřeva, tak vypadá to, že je asi prodám. A kdyby teda se neprodali, tak si je asi nechám, protože myslím si, že to není nic špatného. Je to velice kvalitní stroj a není jich mnoho, přátelé. Takže já se s vámi loučím. Doufám, že teda to říkám správně. 11. 9. září 2021 malou ukázkou funkčního stroje pěti kombinace TOS na dřevo. Opravdu krásný kousek. Jo? Mějte se, nazdar, zdarec sranec.